Ahoj přátelé, asi dobře víte, že můj YouTube kanál je hodně o tom, že rozdávám skiny v různých soutěžích, dělám dokonce soutěžní videa a nonstop se snažím vracet mojí komunitě to, co dáváte vy mně, pokud mě sledujete. Takže v tomto videu bych vám chtěl dát nějaký návody, 4 způsoby, 4 tipy na to, jak získat skiny do Counter-Strike zdarma, nějakýma způsobama, který jsou jednodušší, který jsou složitější, jeden z toho je teda placený, jeden z toho je 18+, takže myslím si, že každý najde to, co potřebuje. Všechny tyhle ty způsoby jsem už vyzkoušel, sám je používám, nebo jsem do nich nějakým způsobem nahlídl, takže jsem pro vás už kontroloval, že se nejedná o žádný scam, nejedná se o žádný podvody, reálně to jsou funkční věci, funkční stránky a můžu se za to klidně bez problému zaručit. Tohleto video jsem i dole rozdělil jednotlivýma časovými známkama do takových etap, takže si můžete dole klidně přeskočit na to, co by vás zajímalo, ale doporučuju se podívat na celý video, vyzkoušet, nebo nejdřív se podívat a zjistit si všechno o všech těchto 4 metodách, které vám tady budu prezentovat, potom postupně vyzkoušet všechny z nich. Jo, ne, že se podíváte na jednu, pak to začnete dělat, potom na druhou, pak to začnete dělat a takhle. Podívejte se na to celý a vyzkoušete to, co vás nejvíc zaujme, to, co vám bude nejvíc líbit, tím začnete a pak si můžete vyzkoušet ty ostatní. Tak je důležité se za začátku říct, že nic není zadarmo, vždycky je tam nějaká protiváha, ať už to, že se díváte na reklamy, nebo to, že něco trošku riskujete, nebo musíte taky lehce zaplatit něco, nebo prostě to není úplně jistý, jo, jako zadarmo doslova ani kuře nehrabe, vždycky je tam nějaký protipol toho, ale i tak, pokud nemáte žádný peníze, žádný kapitál, nebo opravdu malinkatej, tak tohle to by vám mohlo pomoct. Začneme rovnou tím prvním způsobem a to je jednoduchá aplikace v mobilu. Ta aplikace se jmenuje SkinApe a je dostupná jak na Android, tak i na iOS, takže je úplně jedno, jaký máte mobil. Já jsem si dělal účet relativně nedávno, odkaz na stažení najdete v popisku tohoto videa. Získáváte coiny za to, že sledujete reklamy, plníte nějaký úkoly, který vám tam dají, plus je tady dokonce i kvíz, který vy si můžete odklikat a za to, že víte něco o CSku, odpovídáte správně na otázky CSGO kvízu, tak můžete získávat taktéž ty coiny. Ty kvízy jsou dostupné každých 24 hodin, takže non-stop si můžete vybírat a dělat další kvízy. Čím víc toho máte dobře, tím víc získáte těch coinů, můžete sledovat SkinApe na Instagramu do dalších sociálních sítích, za to máte taky body. Plus, když půjdete i na počítač, na webovou stránku desktop.skinape.com, tak si to můžete propojit s mobilem a pak tam máte i různý úkoly, které se dají plnit na počítači, jako třeba stáhněte si, nevím, War Thunder hru a tu odehrajte, projděte nějakým tutoriálem a dostanete za to třeba 2000 coinů. A potom si tady ve složce skins můžete otevírat nějaký bedny, ať už zadarmo, nebo za ty coiny, které tam nazbíráte, a potom to vyměníte za normální skiny nebo nějaký gift karty, které se vám potom pošlou na váš účet. Stačí tam zadat trade link a když si vyberete dostatečný množství coinů, tak vaše jednoduchý skiny zadarmo můžou být vaše. Je to úplně easy, ale je to běh na dlouhou trať samozřejmě. Když se tomu budete věnovat takhle každý den ve volném čase, tak si můžete nastřádat coinů hodně, vybrat si nějaký free skiny, ale vytáhnete z té aplikace tolik, kolik do toho vložíte času. Ale můžete potom získat věci zadarmo. Odkaz na stažení téhleté aplikace máte v popisu tohleto videa, takže kdybyste chtěli, stačí tam kliknout a ono vám to automaticky vás to pošle tam, kde si to máte stáhnout. Druhou možností je CSGO stránka CSGO Polygon. Tohle to je gamble stránka, najdete na ní ruletu, najdete na ní spoustu dalších takovýchhle věcí, každopádně, což znamená, že 18+, na to upozorňuji. Ale zase, máte odkaz v popisu tohletoho videa, stačí tam kliknout, díky tomu, že se přihlásíte přes můj kód, stačí se lognout přes Steam, dostanete automaticky 1000 coinů, což odpovídá 1 euru. A abyste si to mohli vybrat, což instantně můžete v záložce vytro, tak potřebujete těch 1000 coinů nějakým způsobem protočit v ruletě, nebo si s nima nějak zahrát. To, co já doporučuji, abyste měli minimální šanci to ztratit, dáte 500 coinů na červenou, 500 coinů na černou a pak je vám jedno, jestli padne červená nebo černá, vyhrajete zpátky 1000 a potom můžete jít rovnou do vitro a zkusit si to vytáhnout. Občas je trošku problém, protože se všichni snaží takhle levný skiny z té stránky vytahovat, takže jich je tam málo, musíte si chvíli počkat, než tam bude něco dostupného. Potom tam normálně dáte trade link a můžete si vybrat skin za 1 euro. Pokud chcete samozřejmě zkusit štěstí, tak můžete, ale je možný, že to free euro zase prohrajete, jo? Takže takhle jsem vám řekl metodu, jak to udělat téměř bez risku a můžete si jenom přes můj kód vytáhnout skin za 1 euro. Tohle to je podle mě nejjednodušší metoda, pokud vám bylo 18 let. Pokud ne, porušíte tím zákon. Ale asi na to nikdo nepřijde. Každopádně to nedělejte. Nikoho k tomu nenavádím. Třetí způsob, který tady mám, tak je ve spolupráci s Monosem. Domluvil jsem se pro vás, že 5
lidí, kteří mu napíšou jako první ode mě, tak dostanou přístup na jeho investiční Discord zdarma. Normálně je to spoplatněná služba, za kterou si účtuje myslím 4 nebo 5 eur a máte tam doživotní přístup. Je to jeho Discord, kam dává pro VIP členy, právě kteří se tady tohleto zaplatí, tak dává tipy na investice do různých skinů, samolepek, beden v CSku. Jsem na tom Discordu sám, koukal jsem na to, má to hezky propracovaný. Pokud to myslíte vážně, máte nějaký peníze, které můžete dát do těch investic a zajímalo by vás tohleto, tak mu můžete napsat. Myslím si, že z dlouhodobého hlediska se to rozhodně může vyplatit, podobně jako investování do nějakých akcí, kryptoměn a podobných assetů. Jak říkám, prvních 5 z vás, kteří napíšou Monosovi, tak na jeho Discordu, opět ten Discord máte v popisu tohoto videa, tak dostane přístup zdarma, zbytek 4 nebo 5 eur. Musíte si to domluvit s ním a takhle můžete taky v průběhu času hodně vydělat. Nejsou to okamžitý skiny zdarma, ale v průběhu času investice, která se vám může vrátit několikanásobně. No a čtvrtý tip, který pro vás mám, pokud to už neděláte, tak můžete odebírat můj kanál a sledovat mě, protože dělám strašně moc soutěží, včetně Instagramu, Twitche, připojte se ke mně na Discord, tam najdete spoustu soutěží, ale zároveň i spousta tradingových stránek jako CS Money, D-Market, Skins Monkey, různý gamble stránky a všechny tyhle ty. Strašně často, když tam jdete, tak uvidíte, hned na vás vyskáče, že děláme soutěž tady, děláme soutěž tam, děláme soutěž tam. A většinou to jsou soutěže na jeden týden nebo na 24 hodin. Když se budete pravidelně non-stop na spoustě stránek takhle přihlašovat do těch soutěží, budete sledovat mě, je velká šance, že alespoň někde to prostě klapne a nějaký free skin vyhrajete. Takže můj tip je, projděte si seznam nějakých free gamble stránek a tradingových stránek, sledujte různý influencery a zapojujte se pravidelně do těch soutěží pokaždé, když to jde. Dřív nebo později zákonitě dojde i na vás a vyhrajete nějaký skiny zadarmo. OK, to by přátelé bylo, moje 4 metody jste slyšeli, všechny odkazy máte v popisu tohoto videa, dejte mi vědět, jestli jsem vám pomohl, doufám, že jo. Pokud si vyberete nějaký free skiny, tak mi to klidně napište do těch komentářů, dejte odběr pro víc videí a budu se na vás těšit zase příště.